Vězné obloze nepochybně velice vyzná. Je to astronom a fotograf Petr Horálek. Dobrý večer. Vy jako astronom jste mockrát oceňovaný, jak vy fotíte, že jo, hvězdy. Když tak mě opravte, kdybych řekl. Ano, ale nejde o vysloveně jako o astronoma, já se věnuju spíše popularizaci astronomie a potom teda právě fotografování té oblohy. Vy nejste astronom? Vysloveně ne, protože nepracuji jako astronom, nejsem v té vědecké sféře. Ani jste to nikdy nedělal? Dělal jsem to chvíličku, věnoval jsem se... Můžu vám teda říkat bývalý astronom? Můžete... Když už jsem vás uvedl jako astronoma, no takhle, to vy znáte se v těch hvězdách, ne? Jo, tak něco bych tam našel. No, jak našel? 88 souhvězdí máme, takže ta bych našel a pak teda pár objektů, které potřeba znát, abyste ukázali něco na obloze. Ale jsou vědci, kteří opravdu vědí, kde i se nachází nějaká planetka, která by mohla nějakým způsobem, já nevím, ohrozit Zemi, tak to já vám teď neřeknu. To vy na to nekoukáte? Jako... Koukám, určitě ano, díky tomu, že se zároveň věnuju i... Myslím na ty, co ohrožují, víte, jako vy potom nepasete. No, ono se to zase, ono je to taková trošku větší bublina. Samozřejmě hrozí nám občas nějaký ten kámen, ale většinou ten kámen proletí kolem země kousíček a nedávno se... letěl šutr Petře a řekli nám to až potom. To je běžný, no. Nemělo by se to říkat dopředu? Ono záleží na tom, jak velký šutr to je. Když ten šutr má velikost několik desítek metrů až několik kilometrů, tak potom teda samozřejmě o tom se ví dost dopředu, protože už na to jsou speciální přístroje, které to umí odhalit, ale šutry, které jsou značně menší, anebo nedej bože letí ze směru od slunce, kam se ty dalekohledy nedívají, no tak tam už máme smůlu a dozvíme se to až potom. Ale já bych, abych to nezamluvil, vy jste ceněný, pozor, Petr je ceněný fotograf, v zahraničí možná víc než tady. No, asi ano. Dá se to tak říct, když tak mě u toho nechte. V zahraničí víc a zrovna nedávno, myslím, že koncem minulého roku. Byl to den před Vánoci, no. Takový novoroční dárek. Takový předvánoční dárek od americké agentury NASA. A já to ale dořeknu. Jako je, pardon. Já vás chválím. Nevíte, tak se trošku jako se můžete pířit. Já na to nejsem moc zvyklý zase. Co? No, tak si zvykejte. Petr je ceněný, že byl někdy před Vánocema, že jo? No, jak to víte? Oceněný za fotografii a teďka už přesně nevím, a kdo vás to ocenil? Tak to teďka řekněte sám. Kdo vás to před těma Vánocema, kde měli ten čas před svátkama čumět na fotografie? Tak v podstatě po celém světě, ale jedná se o takzvaný astronomický snímek dne NASA, který... Každý den se vyhodnocuje nějaký astronomický snímek. Už 21 roku se vybírá každý den obrázek nějaký pozoruhodný, buď to teda z nějaké družice, nebo opravdu nějaké pozemské pozorování. S tím, že někdy teda se podaří i takovým takzvaným krajinářským astrofotografům uspět. A mně se to podařilo teda už po 8. A vyhrát jako? Ano, jo? Že mě vybrali a publikovali ten snímek na NASA s tím, že pro mě asi největší hrdost je, že vlastně 3 z těch 8 vznikly v Česku, což je jako nejvíc, co se v Česku kdy podařilo. Počkejte, to znamená, že vy fotíte i někde jinde než tady? Ano. Aha, no a co jste vyfotil, že to tak jako ocenili? Ale my to tady nemáme žádný promítání, my musíte to... slovně, co na tom je? Tak co? Na tom obrázku je to taková speciální fotografie, spíš panorama, které vyobrazuje vlastně oblastické přehrady. Ze zhora? Ne, já jsem to fotil přímo jako ze břehu, ale udělal jsem to jako panoramatickou fotografii. A potom jsem to zaobalil, jsem to poskládal jako jak panorama. Panoramatickou, to znamená, že tam je mnoho segmentů, které se poskládají dohromady. Čili kolem dokola. Ano, přesně tak. To už jde dneska, že jo? No ježiš, dneska už se dělají bláznivější věci, než jenom kolem dokola. No. Nahoru dolů. Čili tam je vidět celá ta přehrada. Ona je zamrzlá, takže ona v podstatě vidět není. Jako na tom obrázku je nejzajímavější to, že to panoráma bylo uspůsobeno tak, že ta krajina je zaoblená do takové kuličky, tomu se říká malá planeta, a významnou částí té fotografie je člověk, shodou okolností já jsem si jenom cvakl, aby to bylo... Vy jste vyfotil sám sebe na fotku dne. Astro selfie, no, v podstatě. Jo, astro selfie. Tak. Jo. A koukám se tam na planetu Venuši, která v tuhle chvíli je krásně vidět, ještě několik měsíců bude. A ještě k tomu teda je tam kousíček nádherně vidět Mléčná dráha, která i při tom
intenzivním světelném znečištění je tam docela dobře u té Sečské přehrady. Čili tam je vidět Sečská přehrada a ještě ty hvězdy, tak. To nebe okolo jako, jo? No. Aha. Ale nejnápaditější a to, co teda je zaujalo, tedy aspoň jak jsem to pochopil, tak je to, že ten člověk, který tam je, tak vlastně díky té projekci stojí na malé planetě a vypadá to jako malý princ, ano. Který se dívá na vzdálenou, v tomhle případě planetu. Ano. A to je teda zaujalo, protože tak vánoční pohádkové téma, ano. A tak to publikovali tímhletím způsobem. Taky asi zaujalo, že tam stojí sympatický člověk. Já jsem tam byl zezadu, takže... Já myslel, že jste si zapohodoval takhle. No a takhle vás ocenili už 8krát. Ano. To je hezký. A z toho jenom 3krát z Česka, jako, jo? Z toho byly 3 obrázky, které opravdu zachycují přímo českou krajinu. Ano. A ještě k tomu, aby toho nebylo málo, tak 2 z nich jsou ze Sečské přehrady. Protože to je... Vy tam stanujete, nebo co? Ne, to je moje takové... Já jsem tam vyrůstal, to je prostě místo, které mě nejvíce přirostlo k srdci. Já samozřejmě velmi rád cestuju do vzdálených krajin po světě, ale Sečská přehrada je místo, kde jsem prostě vyrůstal i s těmi hvězdami a se všima. Ano. A teď to jakoby té přehradě vracím tím, že ji popularizuji světu. Vy fotíte tu hvězdnou oblohu každý den? To ne. Ne? Ne. Jenom když se tam něco děje? No, spíš když mám zrovna nějaký námět, nebo když mám žízeň něco vyfotit. Máte žízeň něco vyfotit, to je taková droga v podstatě. Jako když, helejte když... se, já jsem si určitě taky už někdy vyfotil, jo, ale určitě bych to podruhý nedělal, protože je to furt stejný. Není, to byste se divil. Nám se vlastně to sluníčko v průběhu roku postupně posouvá na té obloze, vůči tomu hvězdnému pozadí. Ano. A tím pádem se každý měsíc jakoby odkrývá něco, co předtím bylo osilněno tím sluníčkem. Takže už to tak máte zmapovaný. Je tam ta takzvaná zimní obloha. V létě potom vidíte zase objekty letní oblohy a ty naopak teď jsou úplně pod vzhledem. Nemáte šanci je vidět. A na každém tom úseku té oblohy a v tom každém období jsou jiné objekty. Ale vy víte dopředu, jako ty změny, co jsou na té hvězdné obloze. Čili vy máte třeba už hlášku, nebo vy astronomové si to řeknete. Řeknou to i těm bývalým, že jo? A vy jdete a už si někam se zapíchnete třeba nedávno. Víte co? To určitě máte vyfocený, jak byl nedávno velký měsíc. No ježiš, já vyšel z baráku a lekl jsem si. To nad Žižkovem visela, ale taková velká koule. To máte vyfocený? Samozřejmě. On teda ne, že by byl větší, on byl jenom blíž, že jo? Ano. On teda jako, ještě se říká, to je docela takové prozření, že to nakonec nebyla taková bomba, když byste potom počkali, až bude ten měsíc nejmenší na té obloze. Ten kdyby si stoupnul? Tak a zkusil jste si to jako poměřit s tím největším. Ono to nejde, že jo, z paměti, ale kdybyste jako to, tak jako na porovnání je to zhruba o tolik, že kdybyste vzal zápalku a takhle si to natáhl ještě dál, než máte ruku, což vlastně ani nejde. Tak zhruba o tloušťku ty sirky ten úplněk bude menší. Čili ono to byl spíš takový boom, že teda opravdu to byl fyzicky největší měsíc, ale jinak zase tak velký rozdíl to nebyl. Že víte, o čem mluvím? Ano. Velký měsíc. Ano. Mimochodem právě v tom je i pointa toho, že v ten den, kdy byl ten úplněk jako opravdu největší od toho za posledních teď ani nevím kolik roků, tak u nás to nebylo. On vlastně v úplňku byl ještě pod obzorem a když vycházel, tak on vlastně už se pomaličku vzdaloval a zároveň tím, že se dostával k nám, jakoby k nadhlavníku, tak ta vzdálenost se zmenšovala od toho měsíce. Čili on vlastně na našem území při pozorování od nás nebyl největší. Největší byl někde, já nevím, v Austrálii nebo tak. Ano. Takže my jsme ani neviděli ten největší měsíc. Ale i tak byl pro nás to byla krásná záležitost. Velký měsíc, kdo to nechce vidět. Kdy to zase bude takhle velký? No tak úplně teď bude vlastně v únoru, že jo? Já teda ještě můžu, tak to bude zajímavý úplněk mimochodem. Ten nastane zpátka na sobotu z 10. na 11. února a v 1:44, pokud teda budete chtít vydržet, tak zrovna v ten moment bude měsíc velmi blízko stínu Země a uvidíme velmi výrazné, skoro částečné zatmění měsíce. To si myslím, že je ještě významnější než teda ten velký úplněk. Z 10. na 11. 10. na 11. Čili mám si stoupnout rovnou ze sirkou? Na sirku se vykašlete. Na sirku se mám vykašlet tentokrát. To je jedině, jestli si u toho chcete zapálit svíčku třeba. Takhle, jenom prostě koukat. Jenom jako. Koukat a je to pěkný úkaz. Ano. No vy vůbec jako máte, co jsem tak zaregistroval, jako velký úspěchy, jako vy jste dokonce tak fotíte i v Česku a mám pocit, a teďka mě když tak opravte, že jste fotil dokonce i v Rusku, protože jste byl velmi oceněný, že se vám podařilo vyfotit ruský mužíky.
To... Ne, rudý mužíky. Rudý mužíky jste vyfotili. Tak to jsou úplně dvě odlišné věci, ale v Rusku jsem byl, no. To je první část informace. Ano. Tam jsem byl na úplném zatmění slunce v roce 2008. Ano. A rudé skřítky, ne mužíky, ale skřítky, jsem fotografoval někde úplně jinde. To je úplně něco jiného, než, rudej, než rudej mužík. Ano. A to bylo skřítky. A to je velmi zajímavý a velmi prchavý ukaz. On trvá velice krátce, zlomek sekundy. Jako velice... na nebi, jo? Na nebi. A je to věc, která ještě do dneška poměrně obsedená záhadami, protože se neví, jakým způsobem to vzniká. Trošičku jsou jakési teorie a jde o vlastně velmi silný výboj, který vzniká při bouři, ale nad tím mrakem. My víme, že když jsou bouřky, velké silné bouřky, tak prostě nám šlehají blesky na zem. No. A při těch nejsilnějších výbojích vzniká ještě takový protipol, který vzniká nad tím mrakem. A je hodně vysoko, někde ve výšce až 100 km. A to jsou ty trpaslíci. A to jsou ty skřítci, s tím, že abyste je viděl, tak může se stát, že teda na opravdu tmavé obloze vidíte, že trošičku něco vyblikne. Vypadá ano. To trošku jako chobotnice, ale velice krátce. A vyfotit to znamená opravdu mířit směrem, kde tak jako předpokládá to, že by se tam mohli objevit. No, a v momentě, kdy teda jsou tam opravdu silné bouře, tak máte šanci a fotíte sekvenčně třeba půl hodiny a na jedné z těch 300 obrázků se může, nebo na jednom z těch 300 obrázků. Takže vy tam dáte takový ten automaticky, no. Že to fotí po vteřině nebo tak. No, no, no. A pak to tam někde najdete. Tak. No, ale událost pro vás asi musí být, dejme tomu, takový zatmění slunce. To je přenádherná záležitost, no. Že jo? Ano. Taky to není často. No, není to úplně často. Je to zhruba tak za rok a půl. Úplné zatmění slunce tedy. Jo, jo, jo. Kdy tady bylo naposled zatmění slunce? Myslím vidět v Česku. Je to tak 4 roky, bych řekl. Tak úplně, jako samozřejmě záleží na tom, jaké zatmění. Částečné zatmění slunce v roce 2015. To bylo? Bylo, ano. Ano? To bylo 21. března. A úplný? A úplný... To nevíte už. To bylo v 15. Dávno. Století. Kolik? V 15. století. A ještě vlastně jedno v 19. na to jsem zapomněl. Ale v tom 15. to je zajímavé, to bylo měsíc před upálením mistra Jana Husa. Přesně měsíc. Dokonce se traduje, že ho to zachránilo, že mu to prodloužilo život o měsíc. A pak teď no vy určitě budete vědět, kdy bude nejblíž, už se chystáte, ne? A, takhle, nejblíž v Česku úplně zatmění slunce. V Česku úplně zatmění slunce bude? A, to bude v pátek 7. října. Ano. 2135. A bude to dopoledne, kdybyste chtěli. Dopoledne to bude. To je zajímavé, že to datum nosíte v hlavě. Ne, ono je podstatný, že třeba děti chtěli, jako nechtěli do školy, tak vaše asi už ne, ale... 2135 říkáte, tak. Jo? Ano. Ale ve světě tedy úplně zatmění slunce bude už letos, 21. srpna. Ano. A na to se těší spoustu Američanů, protože po dlouhé době, po asi 20 letech, jim jde přímo přes celý ten stát. Takže kdo se zatím vydá, tak samozřejmě musí počítat, že i kola tam bude stát 4x dráž, protože tam jede úplně každý, to chce vidět. To už se chystají stánkaři. No, no, no. Oni tomu říkají velké americké zatmění. Oni už na to v podstatě číhají tak 20 roků. Jako oni... Fakt, to je obrovská událost. Pojedete tam? No, budu muset. To je droga, jako to je tak jako uchvatný úkaz, že jako o jeden přijít, tak to bych měl pocit, že jsem něco opravdu v tom životě to zameškal. No. Existuje, jak si pro vás, co fotíte prostě ty hvězdy, tu noční oblohu, existuje nějaký, já nevím, něco jako 7 divů vesmíru, co takový fotograf vašeho kalibru by chtěl mít a ještě to třeba nemá a byl by rád, kdyby něco takového vyfotil. Existují takové jako mimořádné věci? Já tomu teda říkám s takovým srdcem, že 7 perel astronomie. 7 perel astronomie. Tak, dokonce já mývám i přednášky pro veřejnost, které se jmenují stejně. A popisuji tam právě těchto 7 nejkrásnějších ukazů s tím, že zhruba polovinu z nich jsem viděl a polovina z nich už je víceméně na osudu. Na ostudu? Na osudu. Na osudu. Na ostudu možná taky, když to nevyfotím, ale... Na osudu, jako jestli vás to potká nebo ne, jo? Ano, ano. Jednou z těch nejvýznamnějších událostí, kterou bych se chtěl dožít a samozřejmě i nafotit, je opravdu mimořádně jasná kometa. To teď máme vlastně takové mrtvé období, hrozně dlouho u nás nebylo. Lítají spoustu, ale všechno je to slabý. Všechno to je takový, že to je sotva vidět malými dalekohledy. Ano. A to už teda se říká, že je jasná kometa, což vlastně nikomu tady nic neřekne. Ne.
Ale ukazuje se, že letos by mohla být, i když ne teda nějaká opravdu ta majestátná, každopádně mohla by být nějaká, která by nám mohla udělat trošku překvapení na obloze. Kometa nějaká? Kometa, no. Kometa Giacobini Tuttle-Cresac. A ta kometa je známá tím, že ona jakoby, já bych řekl, jako, že pšouká. Vlastně kometa, nebo to, co dělá kometu kometou, je její jádro, což je ledoprachový takový chuchvalec, takový kámen v podstatě. Vocas. Ne, vocas je až to poslední. To podstatné, co potřebujete, je ten kámen. A ten, když se přiblíží ke slunci... potřebujete, prostě vidíte, nebo je to... To právě nevidíte. To potom se zahalí takovou atmosférou, tomu se říká koma. A až když je to hodně blízko ke slunci a hodně to teda vytreskují ty takzvané těkavé látky na tom povrchu, ano, a zároveň z toho i vystřelují malinké prachové částečky, takzvané meteoroidy, tak se zatím vytvoří ocas, který právě je tvořen těmi meteoroidy. Takže ten ohon, to je až to poslední, co vzniká u komet. Ano. A u téhle komety je známé to, že jednak teda ten návrat, který bude letos, tak bude nejlepší za posledních 200 roků. A jak jsem říkal, že ona jako pšouká. No. Tak, to je dobře nebo špatně u komety? Při pozorování jako z té pozemské, je v pozemském pozorování je to fantastické. Jo? Ale podstatné je, že ta kometa, až se ukáže na té naší obloze, to už bude v dubnu, no, tak ona jednak teda vlastně při té úplně té klidové jasnosti, tedy při té, kdyby nepšoukla, tak by se měla dostat na hranici viditelnosti pouhýma očima. Takže pokud budete mít nějakou mapku, a mimochodem poletí docela dobře vedle velkého vozu, takže najde v podstatě každý, protože velký voz se dá najít. No. A kdyby náhodou pšoukla, tak může zjasnit třeba i několika set násobně a pak by byla jako jedno z nejjasnějších komet za poslední několik roků. Takže ale já to se neví, jestli by napšoukne, to se neví dopředu. To se neví. To se bude čekat. Ano, ano. A všichni se tady budou modlit, aby pšoukla. Tak. Krásně. Modlete se. To. Takže můžeme my i normální smrtelníci koukat no. Okolo velkého vozu. Ono, až to bude, tak se o tom dozvíte i v novinách a bude i určitě v novinách nějaká mapka. Na to. Až se to bude blížit. Jako. Až se to bude blížit. Až se to bude blížit. A nebojte, o tom se bude psát. Petr Horálek.